Zdravím vás lidičky, mé jméno je Čorka a vítám vás na kanálu Studio Čor, dneska jsme tu s Janem. Dobrý den. A dneska si zahrajeme na serveru The Mining Dead. Jane, prosím tě, máš tam ode mě odezvu. Mohl by si to nějak pořešit? Jo, jak jsem se resetoval ten mikrofon, na mě se resetovaly taky chápeš, blbosti. Jo. Je to lepší? Jo, skvělý. Takže, začala bych tím, že jeden člověk nám psal, že se zahrajeme Crafting Dead, jenže Crafting Dead nás nějak nebaví. Jo? Ano. A tak jsme se rozhodli si zahrát na normální vanilla serveru, který má na prostě komandy a všechno to tam má nastavený. Tady to je fakt skvělý server, je to inspirovaný seriálama, jak Fear the Walking Dead a Walking Dead normální, tak hrou. Takže by to mohlo být sranda. Ano, máme tu i takzvanou mapu, na které vidíme, kde se nacházíme. Ano. Já, protože mám malou PC, tak to nemám na full screen, takže do mapy budu moc koukat jenom Čorka, já tam nevidím ty písmenka dole a nahoře. Hlavně ono jde o to, že jak tady Jan už zmiňuje, no tak to natáčíme oba dva, takže máte oba dva pohledy. A navíc jsme teď teprve na lobíčku, takže dáme lomeno play. Ano, já se na to potom tepnu. OK, já někde stojím. OK, tak počkej 6 sekund, než půjdu žlutě. Tak. Hello. Dobrý den. Dali jsme si mimochodem nějaký základní kity, které tady jsou přednastavený pro basic ranky. Jo, měli bychom se nacházet v Atlantě. Takže se půjdeme tady nalutit. Hrajeme mimochodem, jsou tu 4 servery, 2 bez PvPčka a 2 s PvPčkem. My jsme se rozhodli si dát bez PvPčka, protože když už tady jsou lidi, kteří mají hrozně moc věcí, tak už jste úplně mrtví. Ještě si vypnu mimochodem chat, protože... Ano, to bychom mohli. Tak. Já jsem ho nastavenou command only. No to by si taky mohla možná nastavit ten command only. Že tam jako můžeš... Typu já mám lampu. Oni asi přidají nějaký alter, kolem mě to dává 5 scrap ta lampa. Skvělý. Mám 100 metal a 100... Ty jsi v tom vedlejším baráku, co? Jo, Čorko, podstav, já ti něco hodím. Někdo se nám odpojil z Discordu. To zaletí do zem. Já nevím. Počkej, já se jenom vlezu do tady toho baráku. Pojď si vás semka do toho baráku. Koukej na tohle, to jsem vykraftil. Zajímavý. Čorko? Čekám, mám mě to mikrak? Jo. Ok, to ani to vypadá, že jsme jen tu. Ono to nějak se mi sám od sebe mutnul mikrák. Netuším proč. Chtěl bych říct, že Čorka takzvaně natáčí, nebo takzvaně tady asi přidal nějaký update, ale tady zásou nějaký nový věci ze zombíkou a takové věci, se to hráli hodně dávno. No, dávno to zase není, tak 3 měsíce zpátky možná jsme to hráli, když jsem ještě měla starý notebook. Já mám toaletia. Já mám sekerku. Já jsem našla toaletia. To je hrozně zajímavý. Dá se z toho něco vytvořit třeba? Já nevím, kámo, čím se craftí? Ečkem? Jo, tady jo. Třeba? Co já vím. Dostanu z toho 4 látky. Bandáže myslíš? Toho. No, myslím, ne, jenom látky, ze kterých si asi vykraftím potom bandáže, co já vím. Ok, tak jo. To je zajímavé. Já vám teda ukážu, kde jsme. Ty vole, tohle těch za látky, to není moc dobrý. My jsme pravděpodobně někde tady. Já nevím, jestli vidíte moji myš, ale měli byste. Pokud ne, tak vám to tam zakroužkou v editu. Můj pohled je jenom takový, jak by to řekl doplňkové, že občas tam čas na černé, že se u nic neděje. Přesně tak. Tady už jsem byla asi. No, jsou tady krásný sound efekty. Ano, přesně tak. Já teda zvuky nemám zaplý, ale můžu vám je možná zapnout z Minecraftu. Jenom trochu. Čeká, to se nastavuje před natáčením. Já vím, ale já na to nemyslím. Chci říct, jo, že já čekám, že nebudeme nějak změňovat zvuky. Já se ještě nastavu brightness, aby tady viděl. Jo, mimochodem, kde jsi? Jsem v nějakém domečku hezky. Dobrý, tak já tady pozabijím zombíky, který jsou... Jo, vidím konek. Jsi před tím domem. Jo, vidím tě.
Taky vidím zombíka, který mě Yes. teď trochu hitnul. Yes, mám flashlightu. Okay. Jinak flashlighta tady funguje, takže jenom prostě klikněš a svítíš. Jo, já vím. To je něco jako můj počítač, když točím, prostě bum, topí. Jo no, hej, mám kalhoty. Chtěla bych říct, že v tady té hře jsou i safe zóny, kde si můžete nakupovat věci. Rozhodně to není v Hilltopu ani v Alexandrii. Alexandrie je úplně mrtvá, Hilltop taky. Na konci tady té epizody bychom se mohli dojít mezi takzvaně šeptače. Přesně tak. Ty šeptači jsou fakt strašidelní v tady té hře. Nejenom v seriálu. Ano. Dokud znalec, já jsem zatím viděl jednu epizodu a plánujem, že dneska si koukneme na další. Ano, protože já ho k tomu donutím. Už ho k tomu nutím asi cca 4 měsíce, aby se kouknul sám na něco, ale on vždycky jenom s mojí asistencí. Ano, protože... Jen se bojí. A jsem línej, většinou mě když do ničeho někdo nedokope. To je něco, když mám natočit video, a to je na tom celkem se... Počkej, stůj. Jsem chvíli slyšela střelbu. Chtěl bych říct, že se tady nachází banditi. Ano, a když na vás naskočí, tak to fakt není moc příjemný. Doporučuji nemít zapou flashlight, úplně jako ten západ slunce tady je krásný. Ano, přesně tak. To je takové, no není zase tak hezký. Líbí se mi, jak mají tady hlavně nadizajnované ty zbraně. To se mi fakt líbí. Mimochodem IPinu máte v popisku videa. Takže tam můžete... No, tady tam jsou dvě IPiny jinak, takže tam můžeme se hodit obole. Saro, myslím, že jenom pro Origo hráče, že... Kam já tě lekla, ty debile! Ty jsi prošel přímo ve mně a já tě lekla, že na mě skočil nějaký zombík. Bohužel lidi si tady nezahrajou varizace, je to Origo server pro Origo hráče. Přesně tak. Paráda. Kdo vystřelil? Já na zombík! Kámo, já jsem lekla. Já myslím, že jsem střelila já. OK, kouknu se, kde teď jsme. Jsme na v trojce, což je... Teďko musíme zajít do lesa. Tady pod ten most. To je tam. O můj bože, já vím, co je tamhleto. Jelikož já jsem velký fanoušek seriálu a celkově i hry, tak vím, co je přesně tamhleto. Ten satelit, ne? Jo, to je ten satelit, ve kterým nechci spoilerovat, takže kdo neviděl Walking Dead, přeskočte to. No, to je ten satelit. Jo, to je ten satelit, ve kterém měl Negan svoje pomocníky. A Ricky tam povraždil. Pomocníky, to zní jako kdybych tam mám. Já mám taky mám jednoho pomocníka. Mě, já vím. Asi jsme tam mohli zatím stavit nad sledem. Můžeme ničit? Jo, můžeme tady zničit ty... Ne, nemůžeme. To asi upravili kam. Tady... Ty vole, tady je díra v plotě, ty je totální. Aha. Já jsem to chtěla trochu poničit. Tady je díra v plotě velká jako ty. Děkuju. Byla urážka. Já bych normálně nikoho nezabíjela, žádný zombíka, prostě bych si nechala tu kůži a prošli bychom to tu jenom. Jako mě to baví, dávat headshoty. Já jdu na to ruský kolo. Se kam mě zajímá, co Já už vím, co je tohle sto. Už vím. Jo. Vím přesně, co je tohle. Nebudu spoilerovat, ale vím přesně, kde jsme. Jo, tady toho je. Mám rakety do raketometu. Vydal bych se autem do toho popoje, tam jsou ty zahrady. A já bych asi řídila, že? Počkej, cože? Já umím řídit totiž líp než ty, uvědomuj si to. Kámo, bacha. No. Ty víš, že nedostane hra. Kámo, to je mi jedno, klid, já s náma nevybourám, ok, věříš mi? Ne, žijím já. Banditě! Pojď do mě, Jde mi dozad. Nice. Proč se to jmenovalo červené auto? Teda proč se to jmenovalo modré auto? Nevím. Počkej, já se musím hodit do inventáře kompas. Ty má vyhodil kompas. Myslím si, že by bylo dobrý, kdyby jsem řídila já, nemyslíš? Že auto nemá motor. Nevím. To auto jede i bez motoru.
Kámo, to je Galaxy auto to. To pak uvidíš na videu, že to nemá ani motor. No, my bychom asi měli vyjet. Jsem se ale, že tady nebude díra. Stačí, když pojedeme, myslím, že teďkon do... Počkej, já si kouknu, stoj, já se chci podívat, kde jsme. Musíme zpátky po té cestě, se musíme vrátit, aby jsme najeli tam, kam potřebuji, anebo v lese můžeš jet. Ty vole, já nevystup z toho auta, já jdu řídit, protože ty nevíš kam. Vím, ale se nepojedu, já se chtěl vrátit. Já ne. A stejně. Já si sednu do zádu. Že je bezpečně. Že vzadu to vole. Ty jsme srazili to. Kámo, ty vole, ty jsi teda řidič. Já Kámo, to je s tebou hrozný. Ty vole, banditi, zdraj, utíkej. Ne, ty teda jeď, vole, jeď! A teďko zatoč! Zatoč! Jo. Rychle do bánného topu. Já bych šel rychle na to jídlo. Jo, já doufám, že nám teď nepůjdou nějaký banditi. Jsou zavřeny všechny brány. Ne. Prosím tě, máme ještě zavíraný brán. Jo. Já nemám motičku. Ok, skvělý. Asi my tady nemám ještě motičku. Musíme najít motičku. Ok. Já si podolu. Vy vidíte, no tak je to vážně podobný seriálu, když tak vám teď hodím někam screen na obrazovku. Abyste viděli, jak to vypadá. Jo. Možná vám tu nafotím pár fotek, potom až to ukončím. Mám nějaký jídlo. Vypadá to, že je tu, jo, tam je brána otevřená. Jdu se o to postarat. Okay. Jo, ty můžeš ze 4 těch obvazů, od těch 4 látek můžeš udělat jeden obvaz. A zkusím ještě zkombinovat dřevo, co mi z toho udělat, to mi podle mě udělá pointy, když to dám do toho. Tak, zavřela jsem bránu. To jsou, myslím, že všechny brány, které tady jsou tak nějak otevřený. Jo, jinak sbírej všechno oblečení, to, co nepotřebuješ. Prostě můžeš udělat to látku a z toho hrozně moc bandáží. Jo. Sadím sednu. Víš, že ty v tom autě vůbec nic tam nemáš, vole. Ty nemáš pneumatiky, nemáš motor, nemáš a jeden, ty vole. Já vím. Kam jsme se to chtěli jet podívat? Ok, tak já nám zadám point do Woodbury, otevřeš bránu? Na druhé straně. Já mám dal bandáž? To je ono, no ne. Tak a frčíme. Čeká, máš hezký vlasy. To jo. A z té F1 to taky vypadá epicky, to autě. Jo no. A čoko, ještě vystup, já jsem ti něco chtěl ukázat. Vystup a pojď se kouknout, pojď sem, já ti něco hodím. Pojď sem, já ti něco hodím. To už vypadá, kdyby nám zmizelo auto. Jo no. Pěkný. Aha, to je kouboveba. A myslím, že mi to čas nabije. Jak vidíte, no, tak takhle to v tom autě vypadá, jo. Je to fakt zajímavý, akorát, že potom hovno vidíte na cestu. Já to budu natáčet z toho auta případně. Jo. My jsme teď u Hilltopu na té cestě, takže se musíme obrátit semka na tu cestu. Do Woodbury. OK. To je hlavní místo z 3. série. Pokud jedu úplně špatně, tak budeme fakt mrtví. Jo, jedu špatně. Jo, případně my budeme počítat i docela dobrý oblečení na to, aby jsme přežili tu radiaci. Vymečku tam vše jednou, a nebo radiace, prostě nám to ukázalo, že to prostě nemůžeme, že máme moc málo oblečení. A já myslím, že to bylo jinde, v Woodbury to myslím, že nebylo. No v Woodbury ne, potom ve Turnback. Jo. To tam je, myslím, že něco na způsob terminusu, ne? Ne, terminus myslím, nebo jsou tam, je tam jaderná elektrárna, což tam myslím, že nebylo. Na oficiální jejich mapu. To by bylo fajn.
kdyby si zjistil, kde jsme, protože v té mapě se nedá moc orientovat, když tam nevidíte, kde jste. F2, my jsme někde tady, takže když pojedeme přes most, přes řeku, tak bychom se tam mohli dostat druhou stranou. OK, plánovala jsem přece jet z druhé strany, ale nevadí. Ty zombíci jsou vážní, ale lidi nepříjemný. Ano. Hlavně když na vás vybofnou třeba ze zadu. Jo, tam je Griffin a Wisconsin. OK. Ale Jo, tam my je, jsme na E2, jo, takže jedeme Ale- dobře. a je tam i svatyně. Co to tu sakra? Co? My jsme na Rickovom mostě! Paráda, ale ten je odbouchlej. Jo. No, to možná bude problém. OK, tak to objedem. Vím, Asi jo. že jsme s tím měli problémy, když jsme jeli do té not safe zóny, jak tam byla ta safe zóna, ne, myslím. Jak tam byla kousek od té not safe, nebo prostě, že tam nemáme chodit. Tak tam je někoho doma čekt. Já vám to teď, když tak může ukázat na mapě. Jo, já mám asi zapnu, já možná se ještě úplně rychle nastavím scénu, jak teď budu mít Google. Au. Jeď. Jedu. Hazit si pentu a jet. Myslíš si, že můžeme jet přes tu vodu? Možná. Možná bych to riskla. Bude sranda. Vlastně tam, vlastně asi půjdem pěšky, ty vole. No nevadí. Pěšo je to sranda. Jo no. Protože nepotkáme žádný bandity. Čorko, Jsme na D3. Jsme kousek od Woodbury. Jsme přímo před Woodbury. Cca Čorko, přibližně. kolik máš killů těch zombíků? 219. Ještě 4. Měli bychom být přímo před Woodbury, někde poblíže Woodbury. Musíš to tady přelézt. Já už tam jsem. To není ono. No to tak vypadá, jak tam ta hradba malinká. To je myslím, že Camp Martineze možná. Si beru, to je ono, ta látka je hrozně dobrá na ty bandáže, Mám 15 bandáží. Paráda. A tam bych možná mohla vědět, tady to se mi nelíbí. Proč si myslím, že jsme někde v zóně šeptačů. Woodbury, počkej, asi to nastavím Woodbury. To upřímně nebylo v plánu. Tudy je Woodbury. My ještě tam nejsme. To by bylo fajn, kdyby jsme tam nebyli. Nelíbí se mi ty hlavy, podle mě už jsme okolo nich jeli, když jsme vstoupili do té šeptačské zóny. Jo. To je už je píčajna. Čekám, až na nás něco vyleze, kam třeba nůž. Au. O můj bože, banditi! Zdraj! Strom za strom. Ne, v pohodě, to utečem. Běžíš za mnou? Jo. Řeším problémy. Jak jako řešíš problémy? Mám AVMko. Jsem tam možná u toho. Mám AVPčko, jako, Čorko, já ti to řeknu takhle. Ono AVPčko funguje, takže ono to problémy vyřeší za tebe. No jo. OK, jsem u toho. Vždycky to dopadne buď ty nebo AVPčko. Jo, s tím souhlasím. Jo, to je ono, jsme tu. To je přímo ono. Čorko, nemáš nějaký náboj do AVPčka? Ne, myslím, že ne, jaký tam jsou do toho náboje. Nejdřív bych přelezla tohle nějak. Sniper se jmenují ty náboje. Welcome to Woodbury, jej. Jak snipe? Šel bych asi budovou, podle mě to půjde horem. Tady se mi nelíbí ta tma. Já mám baterku, takže případně lidi můžou koukat u mě. Já mám taky baterku, teď jsem si ji zapla. Podle mě bychom se měli nějak dostat přes to, když to obejdem. Obeš to. Tady by totiž měla být nějaká díra. Jsme úplně asi blbí, ne?
Vidíš, jak jsem profík? Jsem totální profík. Já už jsem to měl v inventáři, ty vole, tu vlnu. Ty mě čorneš v inventáři. Tak jo, vítejte ve Woodbere. Mám to do bere. No, prostě chlastačku. Jo no, máš tady někdo ukáž? Ladies, tak jo, tak čau, Jane. Tyvo, to jsou záchody, tohle. To je pro bobry. Jo. To bylo moje jídlo. Máš, já mám docela hlad. Pojďme se ho. OK, takže já se bych to tady v Lucky Baru ukončil. Můžeš to klidně ukončit. Ano, takže pokud se vám to líbilo, můžete dát like, budeme za chvíli pokračovat, samozřejmě, natočíme pokračování, tak ahoj. Čus.